Dobrý den všem. Jmenuji se Michal Mrůz a dnes vám ukážu, jak armovat průmyslovou hadici pomocí lisovací objímky. Základní věcí je samozřejmě výběr hadice, kterou chceme lisovat. Pro dnešní montáž použiji hadici Tubes 2116. Jedná se o hadici široce používanou pro mytí podlah a průmyslových zařízení horkou vodou. Hadice se skládá ze dvou vrstev vyrobených z gumy EPDM a polyestrového opletu. Následně vybereme správnou koncovku. Musí mít správně tvarované drážky a zámek na hadicové koncovce. Já použiji standardní hydraulickou koncovku s indexem TIZ podle katalogu Tubes. Po výběru vhodné koncovky vybereme správnou objímku. Jedná se o lisovací objímku vyrobenou obráběním, které má na přední straně lem spolupracující se zámkem na hadicovém trnu koncovky a správně tvarované drážky, které stlačují hadici, aniž by ji přerušili. Já použiji objímku TIL podle katalogu Tubes. Při výběru koncovky a objímky pro hadici je třeba mít na paměti několik věcí. Vnější průměr hadicové části koncovky musí být stejný jako vnitřní průměr hadice. Vnitřní průměr objímky musí umožňovat její nasunutí. Průměr lemu objímky musí umožňovat průchod zámku koncovky. Délka objímky nesmí být větší než délka koncovky. Šířka lemu objímky musí umožňovat jeho vstup do drážky zámku koncovky. Po změření správné délky hadici kolmo k její ose odřízneme. V případě sacích a tlakových hadic se spirálou je třeba kleštěmi přestřihnout drát spirály a odstranit její zbytky. U hadic s antistatickým lankem vedeme lanko dovnitř hadice, aby byla zajištěna elektrická vodivost. Nasuneme objímku na hadici a v ose zavedeme koncovku do hadice. V prvním kroku musíme provést předběžné lisování, které odstraní vůle mezi objímkou a hadicí. Abychom toho dosáhli, odečteme rozdíl mezi vnitřním průměrem objímky a vnějším průměrem hadice, v tomto případě 2 mm, od vnějšího průměru objímky a na tento rozměr provedeme předběžné lisování. Po zalisování na stanovený průměr se objímka již neposouvá. Nyní je třeba provést konečné zalisování.